6. Vojna a mír je jedno z nejznámějších, největších, nejepochválnějších děl světové literatury. Je samozřejmě mnoho důvodů pro to, proč tomu tak je, ale když hledáme důvody proslulosti Vojny a míru, půjde zřejmě především o to, že už osobnost Lva Nikolajeviče Tolstého znamenala v 19. století velmi mnoho a podle některých to byl vůbec největší intelektuální velikán celé téhleté epochy. Musím se přiznat, že moje cesta k přečtení tohoto románu a možná i k porozumění všeho, co chtěl Lev Nikolajevič vysvětlit, byla v mém případě dosti dlouhá. Jako mladý muž jsem vlastně o čtení tohoto druhu velký zájem nejevil a vzpomínám si, že i na seminářích na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy u pana docenta Jehličky jsem většinou více preferoval Dostojevského k velké nelibosti pana docenta, za což se mu dodatečně velmi omlouvám. Proč jsem se do toho překladu pustil? Zase je to celkem pochopitelná věc. Vojna a mír byla u nás přeložena bez počtu krát, to je možná přehánění, ale 11, 12 či 13 překladů je tady v každém případě. Hned 3 nebo 4 vznikly kolem roku 1928, kdy si celý svět připomínal z té výročí mistrova narození. Další překlad, který fungoval v této zemi po celé půlstoletí, ba ještě o něco déle, byl překlad Tamary a Viléma Sýkorových, dle mého soudu velmi kvalitní a dobrý, což konec konců dokazuje i to, jak dlouho existoval. Protože ale začal vznikat už na počátku 50. let, tak při současném poměrně bouřlivém vývoji stále ještě neusazené češtiny zastaral. To byl konec konců také hlavní důvod, proč jsem se do té práce pustil. No a pokud by snad české čtenáře zajímalo, jestli je tam nějaké novum oproti té klasické podobě, pak tedy ano. Já jsem dlouho přemýšlel o tom, než jsem celý překlad dokončil, co si počít s francouzštinou. Vím, že většině čtenářů vlastně dost překáží, protože víme, že zejména v prvních částech románu je té francouzštiny opravdu hodně. Když je v poznámkách pod čarou, většině čtenářů to dost vadí. Takže podoba tohoto českého textu je taková, že je v podstatě český s názvuky francouzštiny ve smyslu tom, že slova typu madame, monsieur a tak dále jsou přímo v textu, protože překlad nevyžadují. Kurzívou jsou uvedeny ty původně francouzské věty nebo celé dlouhé pasáže a francouzština byla přesunuta na konec každého svazku, tedy na konec 2. a 4. dílu. Jaký ten překlad je, samozřejmě nemohu soudit, to je záležitost pro jiné, nikoli pro mě, ale já pevně doufám, protože jsem ho dělal především pro české čtenáře, že těm se zamlouvat bude.